Dobré poledne, vážení přátelé. Já jsem ze Sdružení Eurosolar, což je taková evropská platforma pro obnovitelnou energii, která u nás dostává čím dál tím více na zobák. Ale o tom dneska nebudu mluvit. Chci mluvit o tom problému, který skutečně leží před námi jako těžký kámen, to je klimatická změna a o jisté disproporci mezi vnímáním tohoto problému vědeckou veřejností a obecnou veřejností. Když se podíváme na to, to jsou vlastně jedny z posledních dat, které pro Českou republiku znázorňují výsledek otázky, myslíte si, že nárůst teploty je výsledkem lidských aktivit, tak občané České republiky odpovídají v 52%, a to číslo se v posledních letech jaksi dost zvýšilo, bylo ještě nižší, že si myslí, že ano, což se zdá být jakoby dobré, nebo to, ale ve srovnání s těmi okolními zeměmi jsme o poznání slabší se zeměmi třeba jihoamerickými, jsme o poznání slabší, já nevím, tady se Portugalskem, Španělskem, Tureckem a dalšími zeměmi. Jsme na úrovni prostě Běloruska třeba, i Ruská federace na tom pak, že mě ten šedivý pod s tím nemílí, tak je na tom trošku lépe. Na dalším grafu vidíte to, jestli si lidé myslí, odpověď na otázku, že klimatická změna je skutečně ohrožuje. Tady je to ještě nižší, což je zvláštní, protože tady bychom spíš otázku na to, proč je podíl té pozitivní odpovědi nižší než na tu první otázku, viděli asi v tom, že pakliže se nás to týká všech, tak se málo kdy cítíme ohroženi sami. Tohle z toho bylo zneužito třeba v holokaustu a v dalších jiných věcech. Jakmile se to ohrožení týká velké skupiny, tak tam ta osobní partice, ten osobní pocit toho ohrožení je nižší, než když se to týká skutečně jenom mě, já jsem v tom sám, to asi všichni dobře známe. Takže Česká republika opět v tomhletom je jedním z těch slabších, se méně zabarvených a méně toto akceptujících oblastí. A teď je zajímavé ale porovnat tyto výsledky s názorem vědeckým. Tady se můžete podívat na různé skupiny vědců, kteří buď to tedy spolupracují nebo publikují v té věci klimatické změny, nebo jsou to nejčastěji publikovaní klimatologové, různá kritéria. Tyhle to jsou vědečtí pracovníci americké matematické společnosti a geografické společnosti. Vidíte, že ten konsenzus je dost zásadní. Ti nejčastěji publikovanější, ti mají okolo 98%, a ten malý až žádný příspěvek člověka ke klimatické změně je tedy okolo třeba 1% nebo 3%. Takže mezi tímhle s tím tedy existuje obrovská disproporce. Jak tato disproporce vlastně vzniká, jak je možná, to je otázkou jaksi druhou, nebo zásadnější. Já jsem se seznámil s takovou prací, kde byly zkoumány vědecké práce na Web on Science, kde bylo analyzováno téměř 14 000 celkových vědeckých prací, které se týkaly reality klimatické změny. A bylo nalezeno, že pouhých 14 těchto vědeckých prací polemizuje s realitou toho, že za to tedy může člověk. Ale ještě nedávno bylo v médiích, to bylo tak půl na půl. Tam polovina prostě článků byla řečeno, ano, my za to asi můžeme, a polovina ne. Je samozřejmě jasné, odkud vítr vane, protože ta média jsou vlastněna, ta média jsou podplácena, manipulována, a veřejnost místo, aby se zapojila do toho jaksi řešení toho
zásadního problému, kterou v tuto chvíli vidíme, můžeme říct, že i ten postupující náčelník generálního štábu nedávno prohlásil, že to vidí jako jedno z kritérií ohrožení. Já se tady k tomu ještě dostanu. A je to teda zvláštní, ale je to pochopitelné. Já jsem si našel i stanoviska jednotlivých vědeckých akademií na světě a prakticky jsem nenašel žádnou, která by nějakým způsobem polemizovala s tím výrokem může za to člověk, může za to lidská činnost, anebo může za to zásadně, nebo může za to částečně. Tak tam byla prakticky 100% shoda v těch jednotlivých vědeckých společnostech, a to ať to byly na národních úrovních, nebo ať to byly na nadnárodních úrovních, různé akademie věd G8, G14, nebo kolik. Tak to bylo velice, velice významné. Já si vzpomínám, že jsem v té době, jsem se vrátil do Prahy někdy v září a zjistil jsem, že někdejší ministr školství Josef Dobeš z Věcí veřejných, možná, že někdo ji pamatujete, tak já jsem měl to, jak si, já jsem ho tak trošku znal, že bychom byli přátelé. A zjistil jsem, že tento muž plánuje z ministerských peněz objíždět střední školy v jižních Čechách a říkat, že klimatická změna prostě nesmysl a že to vůbec není pravda. A já jsem mu tehdy napsal, právě jsem mu ocitoval pozice tedy těch jednotlivých akademií věd, národních i nadnárodních skupin, a požádal jsem ho, aby odstoupil, protože si myslím, že on se jako ministr školství dopustil neuvěřitelné souvěřivosti, když neprosazoval vědecký názor. Mně to přijde jako skutečně případ tedy středověkého tmářství. Jak je možné říkat o této společnosti, že je řízená vědecky, a současně ty vědecké poznatky negovat? Považuji to za skutečně velmi závažné, asi by na to chtělo reagovat nějakým adekvátním způsobem, zatím je jasné. Mezitím se objevily tedy další skutečnosti, třeba to, že firma Exxon, kdysi tedy Standard Oil Company, podplácela vlastně nebo grantovala výsledky vědeckých prací, které nalézaly chyby v těch klimatických studiích a tak dále. Já si myslím, že to je věc mimořádně důležitá. A teď co s tím vlastně můžeme dělat s tou situací? Tak já si myslím, že máme v principu dvě řešení. Jedno globální a jedno lokální. Ještě se ale vrátím vlastně k tomu, situace v těch médiích se významně změnila, protože existuje taková organizace, která je vedená Billem Kibbenem, 350, už jsme slyšeli. A ta se napojila, tato organizace, na Guardian, anglický deník, který je tak trošku konzervativní, ale podařilo se přemluvit, že si přivlastnili klimatickou změnu jako svoje základní téma na půl roku. A já dostávám ty zprávy od nich pravidelně každý týden a jsou tam vynikající články, které nádherně upravené, nádherně žurnalisticky stvárněné, takže je vidět, že se to trošku otáčí. Protože ta situace, ono bylo nedávno spočítáno, že toto jsou současné zásoby fosilního uhlí, ropy a plynu na dalších fosilních energetických zdrojích a my si můžeme, vypouštíme ročně 29 gigatun oxidu uhličitého spalování těchto fosilních zdrojů a můžeme si dovolit vypustit vlastně jenom tuto část. To znamená vlastně čtvrtinu, pětinu. Ten zbytek, těch 80%, by mělo zůstat v zemi. A to sice proto, abychom zůstali na těch plus 2 stupních změny globální teploty. Domnívám se ale, že to je otázka, jestli se to povede, a vlastně ten McKibben spolu s Guardian se pustili do takové aktivity, kdy se snaží přesvědčovat největší investoři,
světové, kteří investují do energetiky, aby místo do fosilních investovali do obnovitelných zdrojů. My potřebujeme jako společnost úplně jiný společenský konsenzus. Víme, že tady hledáme, možná to je takové to dnešní optimální řešení, že my hledáme jakýsi průsečí to z ekologického, sociálního, ekonomického, ale zapomínáme na to, že nadřazeným systémem je to ekologické, protože bez toho nemá vůbec nic smysl a bez toho hlavně nic dlouho nevydrží, pak je to sociální a to ekonomické až vnitř. Musíme si uvědomit, že veškeré naše potřeby, které jsou, nejsou realizovatelné jenom na té ekonomické úrovni, to přece je zcela banální úloha vyjmenovat věci, které si nemůžeme koupit. Když se vlastně podíváme na ekologii člověka a přírody, tak zjistíme, že takový zásadní rozdíl mezi tím není. Dalo by se najít pochopitelně velice mnoho věcí, dalších kritérií, ale to není účelem, je to jenom ilustrovat, že třeba méně masa je méně civilizačních nemocí a méně emisí z chovu pro přírodu, méně emisí z chovu zvířecí spotřeba půdy. Je známo ten poměr, kolik hektar užijí vegetariánů, veganů a všežravců, no masožravců. Méně cest autem, více pohybu, méně civilizačních nemocí, méně emisí z výroby provozu aut, více biopotravin, méně civilizačních nemocí, méně emisí z hnojiva. Chemie z půdy, méně nakupování, více času pro sebe, rodinu, menší spotřeba materiálu, energie. Já myslím, že ty věci prostě bychom neměli nikdy stavět do protikladů, ale je to vlastně jedno a to tež, protože my jsme součástí, jako individua žijící na zemi, jsme součástí toho celku a ten celek my vytváříme. No, já jsem, asi o mě mnozí víte, že já celý život svůj dělám takové letní tábory pro mládež a děti a chci vlastně teď o tom promluvit, že zde jsem našel určitou platformu, jak to prosazovat a vlastně v loni už jsem začal sledovat emise toho tábora, říkal jsem tomu, že teda jedeme na, děláme nízkoemisní tábor, nebo já těch pobytů tam v tomhle krásném údolí dělám víc a si tedy, nebo sledovali jsme prostě několik kritérií, snažili jsme se nakupovat lokální potraviny, to jsme nebyli dobře napojeni, vegetariánská strava je tam normou, nákupy velkých balení, abychom ušetřili ovní materiály, prostě minimální využívání auta, čili spíš jsme říkali, když někdo přijel, aby tedy něco přivez, využívali jsme jízdní kola na nákupy, tady jsme měli samozřejmě nějakou fotovoltaiku na nabíjení bateriových zařízení, to táboře mobilů, ale pěstujeme tam dost velký objem zeleniny přímo v lokalitě tábora. Jsme samozřejmě na úplném začátku, já jsem se stavil takový velký projekt na to, chtěl jsem získat grant, to se teda nepovedlo, protože jsem měl nějaké investiční potřeby, třeba jsem chtěl koupit elektrokolo, abychom prakticky do toho města vůbec nemuseli jezdit autem, nabíjet to z fotovoltaiky a chtěl jsem tuto aktivitu, nebo chci dál, počítám, že v tom budu pokračovat, víc do vyhlášení národní soutěže pro dětské organizace. To znamená oslovit třeba skauty. Proč si myslím, že je to důležité? Protože my přece i třeba schování různých romských skupin a tak víme, že se některé návyky přenáší právě z dětí, že ty děti jsou schopny to přenést do těch rodin. Jo. Mnozí rodiče nejsou totiž třeba tak zaostalí, aby si neuvědomili, že ty děti vnímají ten svět trošku jinak a že je dobré se od nich učit. To učení je vždycky vzájemné, není to jenom rodič dítě, ale je to taky opačně. Čili je to nějaká taková vzájemná výměna. A posledně se pokusit teda o vyhlášení evropské soutěže. Tak toto jsou programy, které bych rád třeba v budoucím roce nebo dvou dalších letech realizoval až do těchto závěrů. Mám připravené webové stránky, které mě udělal jeden španělský spolupracovník, zatím nejsou spuštěny, ale očekávám, že to všechno bude. Ale mám taky jeden návrh vlastně jako globálního řešení a ten bych byl hrozně rád, kdybych se potom jaksi dostal k nějakým jaksi námitkám k tomu, nebo případně nějakým postupům, jak na to. Já se domnívám, že by bylo nutné nebo zajímavé včlenit ochranu klimatu do gesce Ministerstva národní opravy.
protože to považuji za skutečně základní ohrožení, mnohem asi větší než nějaké válečné ohrožení, které jako je často motivováno nějakými geopolitickými zájmy. Ale domnívám se, že tohle je absolutní ohrožení, které nás samozřejmě jak rychle, to nikdo neví a je to velmi těžko říct, ale možná, že v řádu několika desetiletí, málo 10, 20, 30 let, jako může přijít do zásadní kolaps. Co si od toho slibuji? Já jsem na toto téma jsem napsal článek do deníku Referendum, ale mohu říct, že jsem ho napsal především, protože jsem čekal na nějaké reakce, nicméně žádné reakce na to nebyly, možná se dočkám nějakých reakcí zde na tomto místě. Domnívám se, že veřejnost by to začala jinak vnímat. Když otevřete internetové diskuze na téma klimatické změny, tak já nevím, jestli jsou ti lidé placení ČEZem, nechci to takhle jaksi podsouvat až do této míry, ale vidíte, že velká většina lidí, kteří do těch diskuzí vstupují, tak se tomu vysmívají, říkají, že to je nesmysl, že to není prokázaný. A vlastně negují ty vědecké postoje, které už jsem tady prezentoval. A samozřejmě bylo by to i o lepším přístupu k prostředkům odpovídajícím míře ohrožení. Otázkou je, že samozřejmě Ministerstvo národní obrany nevlastní žádné klimatické experty, ale to myslím, že je řešitelné v rámci nějakého přesunu. Děkuji.